roce 1348 založil císař Karel IV. Praze u Nedvěze. Byla to událost, která měla obrovský význam. Nejen pro České království, ale také pro velkou část Evropy. Chtěli někdo předtím získat největší vzdělání, musel ho hledat v Itálii, Francii, Španělsku nebo Anglii. Jde vysoké učení nebylo. Do nového vysokého učení povolal císař věhlasné učence, domácí, ale významné učence národní. V Praze se brzy objevil pětichtivý mládež z poloviny Evropy. Jak se počet studentů zvyšoval, bylo třeba, aby univerzitu získala nové učebny a domy. O nejklasnějším domě pražské univerzitě vypráví starý příběh. Bohatý pražský měšťan Jan Rotman vlastnil v městě mnohé domy a spolu s nimi věčné vinice a pole. Jenže se doslechl, že v Jílové objevil zlaté žíly a proto se hned také pustil do kutání. To však znamenalo velké vydání. Rotmanova manželka se snažila svého muže od kutání odradit. Myslím na děti drahý. Dostaneš vinice a výsledek tvého úsilí je malý kousek zlata, který nemá cenu ani třetiny z nich. Zpamatuj se. Tak už přestaň, Magdaleno. Nikdo ti pravdu neřekne. Každý od tebe chce jen peníze. Proslýchá se, že doly v Jílovém jsou už vyčerpány. Každý to už pochopil, jen ty ne. Ještě ty mě kárej. Jednoho dne se to povede a já narazím. Zlatou žilu, ta mi mou námahou vynahradí stonásobně. Posadl tě ďábel. Dokonce se zastal jen z domu ve městě. Proč jsi mi o tom neřekl? Mleč už nerozumíš ničemu. Jsi posedlý zlatem. To, co jsme měli, stačilo k spokojenému životu. Nezapomínej, že máme také děti. Pro své děti chci jen to nejlepší. Štěstí se mi dosud vyhýbá. Ale jednou se stane nejbohatším mužem v království. Ne, tisíckrát ne. Ocitneme se na mizině. Ty takhle můžeš volit, já potřebuji pochopení a porozumění. Jsi slepý. Jednou si vzpomeneš na má slova. Jan Rotman žil jako ve snu. Viděna zlata ho opanovala. Začal si dokonce půjčovat. Lichváři hned poznali, že je Rotman v úzkých a začali proto zvyšovat úroky. Netrvalo dlouho a Rotman byl beznadějně zadlužený. Příliš už přišel už o pole a o vinice. Pak přišel na řadu domy. Měla si pravdu, Magdalena, jsme že práci. Můj život ztratil cenu. Kdybych ho neměl děti, vzal bych si život. Jak to mluvíš? Že se Boha nebojíš? Jo, co bych si bez tebe počala? Jene, zvedni hlavu, vždycky se dá začít znova. Znova? Nikdo mě už neuvěří, všichni mě odepsali. Ani i tebe, zůstanu sám. Takhle nemluv. Byla jsem s tebou v dobách dobrých a zůstanu s tebou i v dobách zlých. A tví ohrodníci tě opustili? Ještě jich pár pracuje, zemlský peníz. Žory, vždy osiří, nebudou mít co do úst. Dobře poslouchej. Zajdi ti do rukou to jediné, co mi ještě zbylo. Chovala jsem to pro nejhorší časy a to teď nastaly. Vezmi si to, snad ti to přinese štěstí. To mluvíš, že zešila si, dobře mi ti dám nic celého nezbylo. Vezmi si můj svatební závoj, je protkaný zlatem a vyposázený zlatými kameny. Vzpomínáš si? Proboha, ne, to je dar od tvého otce. Ber nebo prodej. Ne, jo, ber, prodej nebo zastav ho. A zaplať naposledy svým horníkům.
v rukách položit vícky dát mé mohu. Na druhý den ráno z Pokalope zastavě svatovní závod své ženy. Stržené emíze přivázelo do jejich zahraného vnávého a hned se pustil se volníky do kutána. Při níž stolič jeho oči sledovali, zda se v tmavé lidě měl vyjevý svatý vlas. Krávce, pojď sem, je to pravda nebo sní? Pane, zdá se, že je rudě zlatou. Stejnou rudu jsme našli na začátku školy. Tady, pane, tam, kde končí hlušina. Svíte, víc světla, bože, zlatý balon. To není sen. To je rudická zlatá žíla, dílo se podařilo. Možná to bylo štěstí, možná to byl Bůh. Kdo vedl Lutrovovi kroky, nedajně se změnila ve skutečnost. Svatební závod to byl jenž dražil započaté dílo. Brzy o nálezu mluvilo celé městečko Jílové. Zpráva o bohatém nářišti se šířila na všechny strany. A netrvalo dlouho, každý se chtěl s rozhledem přátelit. Ale takto mezi lidmi chodí. První, co se ze svaty rozhlev vyplatil, byly svatební závod. Potom vyplatil domy, vinice a pole. Největší a nejvážnější dokladní dům se pak stal sídlem Karlova vysokého učení. Jeho svatební gotický arkýř zdobí ulice. Proti svatevskému divadlu. Je to arky svatého Kosmy a Damiana. Po Karlovo vysoké učení se dělalo na čtyři obory. Nebyly fakulty. Do základství listiny se praví. Vysoké školy se zakládají.